Ahojte! Když jsem s Akimem začínala, dělala jsem s ním strašně hodně chyb v tom, jak jsem ho vychovávala a jak jsem s ním cvičila. No a postupem času jsem tady na tyhle chyby přicházela a snažila se je odstraňovat. Jsem si jistá, že chyby rozhodně pořád dělám, přeci jen všichni jsme jen lidi, ale dnes bych s vámi chtěla sdílet ty nejčastější, se kterými se setkávám třeba venku se psy na svých seminářích, anebo ty, které se pořád dokola řeší na internetu. A doufám, že vám pomohou udělat další krok vpřed a třeba vás i trošku inspirují. Pojďme na ně! Spousta lidí přehlíží to, jakého mají pejska, co má ten pejsek za zkušenosti a hlavně, jaké on sám má možnosti. Majitel čivavy asi nikdy nenaučí, aby mu vyskočila do náruče zatímco bude stát. Stejně jako já asi pravděpodobně Akima nenaučím, aby mi vyskočil třeba na boty. I když... Výzva přijata. Někteří pejsci jsou od přírody učenlivější, zatímco ostatní mohou potřebovat více času. Proto není dobré podívat se na tutoriál a dělat všechno přesně podle něj, ale vždycky je potřeba si vše přizpůsobit. Tak, to je to slovo. Přizpůsobit vše tak, aby to vyhovovalo právě mému pejskovi. Jo, to byl proslov, jedeme dál. Já bych to asi ukázala na dvou úplně příkladných situacích. Akimku, sedni si, Akimku. Dobře, a lehni si, Akimku. Lehni si, Akimku. A k noze, pojď, tady pojď k noze. Tady k noze pojď, kde je k noze? Lehni si, sedni. Dobře, lehni. Výborně, super. Sedni, výborně. Dobře, k noze. Sedni, výborně. Člověk říká svému pejskovi sedni s nataženou dlaní, aniž by si uvědomil, že takhle ukazuje vždycky při povelu lehni. Zlobí se na svého pejska, když mu skočí do postele, aniž by věděl, že si ho tam jeho děti tajně berou vždy, když není doma. Nechápe, proč se jeho Beník bojí skočit přes překážku, aniž by si pamatoval, že když byl malý, zranil se, když přeskakoval přes větev ve stejné výšce. A takových nedorozumění a situací vznikají každý den stovky. Zkuste svému pejskovi naslouchat a nebudete se stačit divit, jak rád bude zase on naslouchat vám. Nemůžeš se na mě tak lepit. Pane, prosím, sedněte si tady. No jasně, tak, ano, děkuji, jste moc laskav. Když naučíme našeho pejska nějaký nový povel, většinou jsme z toho tak nadšení, že začneme skákat, jásat a dáme našemu pejskovi tunu pamlsku. Jenže časem se z takového povelu stane stereotyp, je to pořád dokola a naše nadšení tak trošku opadne. S bídou našeho pejska pochválíme slovy no, dobře, ale přitom ten pejsek to dělá pořád stejně dobře a ne-li lépe. Proto bychom neměli zapomínat našeho pejska opravdu pořádně odměňovat. Přeci jen všechny tyhle kroky jsou malý krůček pro člověka, ale velký skok pro psa. Stejně tak, pokud jsme s pejskem v nějakém náročnějším prostředí, mohou to být třeba větší města, psí akce anebo výstavy, měli bychom mít pro pejska připraveny nějaké mnohem lákavější a lepší odměny, než které mu dáváme třeba doma, protože pro pejska jsou takové situace mnohem náročnější, než se nám může zdát. Moc dlouhý trénink, to je moje oblíbené téma. No já vím, že to říkám pořád dokola, ale tak znáš to, opakování je matka moudrosti. Pokud s pejskem cvičíme moc dlouho, většinou se potom stane, že jeho trénování přestane bavit. Potom cvičí pomalu a znuděně. Jo, vlastní zkušenosti. Důležité proto je ukončit trénink s pejskem v době, kdy ho stále baví, aby se těšil i na příště. A máme před sebou poslední bod. Spousta lidí na své pejsky zbytečně moc spěchá. Třeba se svým psem nikdy pořádně necvičili, najednou viděli tančícího pejska v televizi a rozhodli se, že to ten jejich musí umět taky a nejlépe ještě dnes. Pamatujte na to, že trénink by měl být především zábava pro vás a vašeho pejska. Jeden pejsek se naučí nějaký povel za týden a druhý třeba za měsíc, za 2 a nebo klidně i za půl roku. A pořád se vůbec nic neděje. Snažte se na svého pejska netlačit, nespěchat a prostě... No, však vy už to dobře znáte. Moc vám děkujeme za zhlédnutí, nezapomeňte si přihlásit odběr našeho kanálu, pokud ještě nemáte.
a taky mrkněte na nějaké nové fotky na našem Instagramu. No a my se na vás budeme těšit zase příště. Ahoj!